Zdravím všechny u načítacího pekla. Všichni zde mají počítač složený z Lega. Tady tenhle možná spárátek. Jelikož jim muffin, tak vám to ještě zatím moc neřeknu, jenom si posunu mikrofon. Tak. Ten muffin je fakt dobrý. Budu hrát Chucka na topu. A proti mě bude LOL. To zase je enemy hero. LOL, roztrhl jsem papír. Ten muffin je top. Vyhlášená pekárna Ostrava Centrum. Tyhle, ten je dobrý. Sedmá KFCčka a mekač. Odteď budu jíst jen muffiny. No, ještě. Já bych to řekl. Předešlým dvou videům se omlouvám. Je tam špatná kvalita, opět zase program na renderování mi stavkuje, ale snad se to vyřeší. No já doufám tedy, že se to vyřeší. A já tady mám 30 FPS, už jsem natočil dneska jednou, jenže z ničeho nic se mi to začalo kousat. Což mě celkem naštvalo. Takže... budu muset začít s tím něco dělat, ne? Asi to budu nahrávat do 1080p, protože vždycky jsem dal vlastně MP4EG a mělo to kvalitu nehoráznou, nebo jako bylo to HDčko, pak jsem to hodil na YouTube a už to HDčko nebylo, takže nevím, nejspíš je chyba buď v YouTube, anebo... Ne, je určitě chyba v YouTube, protože když já renderuju a podívám se na to, tak to normálně je HD, je to čitelné, já to poznávám podle toho, jestli jdou číst tady tyhle čísla. Takže, a ještě jinak podrobnost, tak to najdete, rozlišení a tak dál. No, takže vždycky jak dám YouTube a upravit, protože to upravení mi zařídí to, že vlastně ty kraje, jak máte se řízle na tom videu, jak nevím, čím to je, ale prostě já to normálně, než to dám na YouTube, tak to vidím všechno v pohodě. Jo, ve chvíli, kdy to se odsne na YouTube, tak se to pokazí. Když dám zlepší, tak se to někdy spraví a někdy ne, takže je to takové dost jako zavadějící. Těžko říct, na které straně je problém, ale já bych spíš řekl, že je to fakt v tom YouTube. A uvidíme. Uvidíme někde počtu 4K, zatím tady toto video asi bude pořád seřízlé a možná i špatná kvalita, ale já doufám, že ne. A někde pohledám na 4K, co s tím, nebo napíšu nějakému youtuberovi. Uvidíme. Pár jich tam znám, takže není problém. A... no nic, jdeme hrát. Ze začátku se omlouvám za ten feed, už to vím předem, protože za toho čaká. Je to opravdu hard na začátku, ale late game uvidíte, že to bude vypadat úplně jinak. A nevím, minulou hru jsem měl na začátku 0.6 a potom jsem to vytáhl na 18.9, myslím. Takže don't care, lol, tak ty teda nařezáváš, ale to máš na tom levu, takže zatím se tě bojím. Oh, that damage. A bojím se hlavně toho fucking stunu. Ne, panťák je counter vlastně, do hajzlu. To je dost špatné tady, toto, protože uvidíme. Jo, přesně o tomhle jsem mluvil, protože já hraju hlavně na tady toto. Že trochu budu muset změnit game tactic a budu muset začít já toto. To je špatné, že on má ty bloky, no, trošku mi to vadí, ale zase je to jenom o tom, do prdele, tak. O, ale tak, tohle byl hodně pěkný trik. Vlastně ze static shivem ten panťák mě bude kantrovat, no, mám kantra na tom. To je dosti nepříjemné a
pro mě velice špatné, ale pokusím se to nějak extrémně jakože nefeednout. Do prdele, mopka mi kvůli tebe uteče, Magore. Hej, ale tak jako, jak daleko můžeš nařezávat s tím kopím? Ne. On nemá manu, aha. Tak, a co budeš dělat teď, bracho? Co budeš dělat? Hej, ty mobky by mu měly rušit ty bloky, ale... No to je dost fucking, jakože... No mana, bye bye. Boom. Šakaldaka, boom. Tak co je? Oh, hurá. On si šetří manu na stun, jenže já mám tolik escape skillů, že i kdyby tu přišlo 10 junglerů, tak jim uteču. Právě že jsem, celá tahle postava je zaměřena na escape, takže escape a vlastně asasinaci, takže bude asi nejlepší. Bude nejlepší. Do prdele, dej mi pokoj, ty neřádé. Demeč nemáš, vole, a hej tady na mě. Frajera. Fuck you, vole, no mana, show me this next time. Ale on má to, vole. On má, vole, když tu se mnou nikdo není. Vole, on má ignite určitě, že? No já jsem si to myslel. Takže opatrně. O, oh, what the fuck? Kritikál 1% z run? No já si zajdu recall, protože mobky jsou stejně teď u něho, takže je mi to úplně k ničemu, když tu budu stát a civět. Takže si skočím pěkně recall a koupím si last hitovačku. Tak a botu a pár potionek. Tak, to si myslím, že bude stačit do začátku. Můžu vás hitovat i přes díku, která sice nedává damage, ale na ten nějaký lucky, když bude tam mobka někde dál a třeba u něho a bude mít HP, jak kdyby, že toto jí bude zbývat ten kousek, co má ty dobrané, třeba toto, tak to po ní hodím. Uvidíme. Aha, jo, on je tu. Nikdo nám jde. Jo, teď úplně nádherný kill má ten uběr asi. No tak ne. Vydal je hrozně velký runner. A já musím používat boxíky. Kámo, zruší ti to? Ty vole, on mu to neruší! Hajzl jeden! OK, tak budeme boxikovat, no. Ty vole, ale teď už na to dává. Super. No, tak musím požádat věžku o pomoc. Pantheon SS. A já si můžu v klidu farmit, no naštěstí je celkem slabý tady tenhle Pantheon, většina Pantheonu nařezává. Jo, chtěl jsem ještě říct, teď jsem si na to vzpomněl, video za Xerata. Tak jsem včera po večerech kontroloval moje videa a za Xerata jsem si všiml, že tam je ten zvuk posunutý, takže ho obnovím a natočím nové. Nedávno jsem hrál s jedním z odběratelů a tak teda to jsem tam hrál s ním a já doufám, že se mu to líbilo a že nejsem jako zase tak špatný za něho, já bych řekl, že ne. Přece jenom něco za něho odehrané mám, takže určitě ta další hra za něho bude ještě lepší, protože od té doby jsem nabral za něho zase víc a víc zkušeností, takže si myslím, že to bude stát za to. Tududu, boom. Jo, já to nesmím, tak boxík, no. Boxík může všude. Boxík dokonce může střílet i do věže. Pantheon zjistil, že mu pušu věž, takže hned letí nahoru.
tam už na něho bohužel čeká boxík, takže to má stejně marné. Au. Hej, kejej. No, ty nemáš ten, vole, bloky. Aha, už ho má, super. Ale nevadí, nazbíral jsem si tu celkem pěkné peníze, takže... 57 mobek jsem měl zítnutý, jo, ty bloky to mě tak sere. Já mám, už nemá, máš cooldown. Ah! Tohle není dobré. Tohle není moc dobré. Udyre, pojď sem, prosím. Pojď sem, Udyr. I need help. Kámo. Hej, to dává damage. Udyre! Nespí! Když jsi nevšiml, já potřebuju helpa. Oh fuck. Ty vole. Jsem mrtvý. Kámo, pojď. Ne! Zmrtvý, co? What the fuck, mi to dal kryta 400? Ach jo, to jsem pokazil teď, ale nevadí, nevadí. Jo, pěkně, Galio, pěkně. Dostanu report za to, že nadávám, už to vidím. A ten Udyr fakt jako, to úplně nesnaším, prostě největší kokot jungler je ten, který když celou dobu nechci gank a potom pingnu, že potřebuju, a on si ještě mezi tím vyjunglí 1 500 000 věcí a potom až přileze, to jako fakt je na report. Ale hovno jungler, ještě si nikdy neviděl šaka. Jungle je na hovno. Co se tu tak rageuju, když je to teprve moje první smrt, vole. Jako... Oh fuck, já jsem nenapsal SS. A zatím se mi za toho čeka daří. Dostatek šivu moc nechybí. Boxík nařezal za pěkně, to věští. Ani Gojo nenapíšou, že jsem zničil pěkně tu retu a dal jsem mu 150. Kamo, neskoušej to na mě. Ty vole, na to funguje, aha, na toto. Oh! No, ale už to začínám brát, to jeho kopy, už se celkem bojím. All boxing nezdržujeme mapky. Udyr. Golem. Really? Běž. No, to je tak, když někdo přijde gang ve správnou chvíli, že jo, hned je to lepší. Ignoranti. Oh yeah. Tak, už mám na static shift, takže... Honem, honem. Pojď nahoru.
Ach jo. Nevadí. Můžu pokračovat v lazitování. René přišel o chvíli. OK, stáhnu se trošku, ještě ne, ještě boxit mu tu dám, a co mi řekne. Ty vole. Oni viděli ten exhaust, teda exhaust. Udyre. Nepak mě zjíš, pušují mi věžku. Věžka zničila. Ne, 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 radši jdu zpátky, protože oni přijdou a zabijou mě. Your turret has been destroyed. O, pěkně, hello. Zatím je to 10-8 a velice vyrovnaná hra. Hej, tak jako do hajzlu, kde jsi? Třikrát jsem pingnul. Ale fuck you, vole. That damage. Ty si pro, kámo. Podvěš, hm? Ty pičo. Ten je můj. Jak se po tým kule, stejně mi to hodně. Ty vole, zemři! To je kokot, hej, jak se mu to povedlo? Hej, co to je? Tak nejdřív mu na to dám za čtvrt HP a teď mu nedám ani 10? Tak jako, kde jsme? Trochu logiku ta hra postrádá. Ty vole. Se mi nějak nedaří za to čaka. Vždycky jsem měl to, ale je pravda, že já ještě nemám to infinitko, no to dělá fakt hodně. Na téhle postavě je to, to je úplně maras item. Prostě máte tady 200% critical a ještě 200% critical v infinitku. Takže celkově dáte 400% critical hit. Což znamená, že můžete dát až za nějakých, já nevím, já jsem maximum dal za... Za kolik jsem dal? Asi 1800 do AD carry jsem dal. No, těch 1800 tam padlo. Vlastně s tím static shipem už ty kryty dáváte dostatečně velké, protože tu máte ten bonus damage, ale s tím infinitkem to je prostě něco úžasného. Dívejte se na toho lakera, s čím uteče zase. Je tu modrá? Není. Dát modrá. Ty vole! No teď už má bloky, teď už ho nezabiju. Ach jo. Celkem prekérní situace teď s tím Pantheonem. Má ty bloky a to dělá fakt hodně. Majzlu. Jsem schytal kopí. Runaway! Akali, ty vole. To je nějaká... Unfeeded. Tomu kopí, tomu se tež nedá vyhnout. Oh! Pojď, kámo. O, do hajzlu, to si děláš prdel už, ne? Pojďte do ní, kámo. OK. Super, moc pěkné. Jo, to prostě papír HP mám teď.
Na tu nejdálku bych zabít mohl. No, no. Ty vole, past. Doufám, že je naše ta past. Pojď, kámo. Ne. Do prdele! Wow. Tak sorry, ale teď už vám nepomůžu. Ty vole. Musím si zajít recall, prostě to je strašně hard teď pro mě. Teď se mi nějak nedaří, oni nechodí po spolu, to je ten problém. Vlastně když je někdo solo, tak ho sundám na celkem dvě rány. Když Pantheonovi jsem zebral čtvrtku, tak ten mi dalí to za půlku dá, když má 30 armor. Můžu vyzkoušet. Pěkně, pěkně. Pojď, pojď, kámo. Hej, ta... Ty vole, ty kvázi, ty... Ne, ty vole, kolik dává? Hej, co to je? Co tu na 3 hodiny, vole? Bože. A konečně už si můžu postavit damage, bo. To je fakt strašné, když nemáte damage. Ty to! Bože, že jsem tam lezl, já jsem idiot. No, teď už to bude lepší. Ten Twisted Fate, to je třeba one hit, one kill, to nevěřím tomu, že bych ho s tím static shivem, když to dává 100 magic damage, nedal. Sválně. Critical jsem dával do mobek za 450 asi, nebo já už nevím kolik, ale nějak tak, okolo 400. Takže do hráčů dáváte vlastně méně, protože mají armory. Takže 100, něco málo, tak by vyšlo úplně nádherně. Ještě možná jednu diku bych po něm hodil. Sledujte nejdálí. To, ten TF by lehnul. One shot, one kill, no. A říkám, infinitko to chce. Bez infinitka si on zneškrpne. Můžeš používat ty static shift? Nemůžeš, škoda. A jo, může, ty vole. Lol, to je maras. Jo, teď to celkem feedím, to je nepříjemné, ale doufám, že se to zlepší. Teď úplně. A mi dále jak ranuje. Ty vole. Tak to nevyžeru. Za kill mi to fakt nestojí. Ty vole! Mrcha jedna. OK. Jo. Dobré, já se vyhnu té pastičce a to on si ji vezme. Jaj. Jak to, že mu to neruší bloky, sakra? Ty bláho, že by, BFko, jde se pro BFko a potom se jde pro TF. Ty vole, malých vejn, tak to nevím.
Zajímalo by mě, jak hodně když si dával tu akali, ale protože že to kabum, kabum. Nula procent critical zatím. Ale to přijde, to přijde. Tak baran tam je. My nemáme ani support, tak když na to tak... Přijdu do hajzlu! Hej, to je mrcha! Jasně! Jak ranuje! Z čeho, vole? Ty vole, tam nesnaším, když si ten tí kokotí kupují toto. Ty vole! To je trochu jinak opět, Akali. Toto asi nevyhrajem, protože máme jedno AFK. Oni se fakt teď tuto hru vůbec nedaří. Ach jo. Bože, proč ti lidi si to zapínají tu hru, když jdou AFK? Nejlepší vběhnu. No, to fakt brzo jdeš. S křížkem po funuse, ty. O. Čtvrtá HP. Dámo, pojď. Ty vole! Pojď kámo, aspoň golemi mi vyjungluj. Oh yeah. Tyjo, to bylo hodně těsné teď, ty vole, jsem se zlek toho šaška. Jak on se dosype, to je. Taky TF tam úplně low HP. Zase, ty vole, oni riskují. Já bych mohl být kdekoliv neviditelný a oni prostě jdou, stojí tam. Kdybych teď přeskočil zeď, tak to mi dále. Kdyby měla méně HP, tak už do ní jdu. By neudělal nic, by si zapl ghosta a nazdar. Kam pojď, no už je tu i Pantheon. Ty se portí, ty je? Tady. Je. Just a little bit closer. Si tu udělám takové menší escape cestičky. Oh. Okay. Oh. Jiným postupně umírejte. Doufám, že půjde dál, ty. A, ah, jde dál, výborně. Tak, výborně, machu dál, to já rád. Oh yeah. You have been assassinated. Tak, já ho nem pryč odsud. Tyjo, že bych ještě zabil Nidale. Tak, let the game start. Aha. Nyní to bude Maras. O, Nidalka. Ty vole, dojeb! Maras, dojeb! Dojeb! Kámo, škoda, škoda, ale se třelí na kapitálním stylem. Jo, ona nemá ulti. Ty vole.
Dej, jak to, že má zase tu ultinu? Jak to, že máš ultinu? Ty vole, ona má nekonečnou ultinu, nebo co? Prostě ona teď vypotřebová... Jasně, jednu, vole. Měla dvě, jsem viděl, že dvakrát skočila. No, WTF, hej, co to je s tou Akali? To je úplně suck op, zabil jsem aspoň tu nedále, tam byl. Ne, to zabil ten talon. Take two dash. LOL, tak dostávala jeden vždycky. Bože, to je zasraná postava. Ach jo. No, ještě jeden item to chce a to je Trinitka, s tou je to potom mega OP. Vlastně ještě máte tu šenku a potom už to dává fakt rány za 1000, už teď to dává, viděli jste na ten dálce. Není to jedno, mohli hitu samozřejmě dáváte i na ostatní spelly damage. Ty vole, kde je? Mám tě. Kolik jsem jí dal, jsem se zase nedíval, 500 asi. 400 domovek, no, ona byla zezadu ještě, takže těch 500 je dost možných. Nevím, fakt nedíval jsem se teď, kolik jsem jí dal damage, ale řekl bych, že nejméně to nebylo. Ale i tak mi to teď moc nejde, neškodně farma na topu a... Ty vole, 600? Co? 540, no to zadí. Teď mi rozdrbou ten boxík, ne? LOL! Hajzlové! LOL, 500. A ještě to ten static shift vlastně dá bonus damage, když krypnete. Tak to dá víc. Vlastně je to mega OP, když máte 100% critical jeden. A jak si postavím Fage, tak to bude maras. Tak co? Mně sere, že ten můj klon neruší ty jeho bloky, to je fakt... Hrozné. Potřebuji přejít na tuhle stranu. Jo, tak... Teď jsem se moc nezúčastnil, já jsem tam chtěl poslat toho klona, bo on dává stejný damage skoro jak já. Většinou se mi povede, že on je pobije všechny, no, ale... Oni to zvládli. Teď jsem to filmoval, no. A však co? Akali! Hello! Are you running for you? The joke's on you! Pushuješ dál? No. Here we go. Ty, ona tu není. Daleko jsem dobíhal. Just a little bit closer. A co? Kde se zala tady? Asi Riko. Ne, asi, ale určitě. This will be fun. Red tu není. Tady je nejdále. Just a little bit closer. I Pantheon, sakra. Jo, že bych ji nějak napadl ze zadu. Here we go. Tady je nejdále. Do hajzlu! Ne! Dát pastička. Oh. Ne. Ty vole, stejně mě nedáš. Jo, kde jsem? O, ještě, že jsem tam schytal, jo, to si. Ty vole. Ty vole.
A... Oh yeah. To bylo hodně pěkné, to se mi teď povedlo na tu nedálku. Nemůžu už, musím Death Note, sorry. Tyjo, to byl stěl jako prase, ale to. A přitom jedno Ečko by do mě stačilo dát a už by to bylo v háji. Tak. Kolik jsou jí Trinity? Health. To bylo ono, aha tady je, ono je nejdražší. Výborně. Are you running to you? Are you running for you? Tak, furt to říkám špatně, sakra. Co mám několik dante akali, vyzkoušíme damage. S Shenkou by to mohlo pěkně dát. Base attack damage, aha, to dává srdečku. Vlastně. Tady jedný dále. Nejdále už není. Tak. Oho, ty vole. No, tak to byl hodně nice gang. Jsem vůbec nečekal, že se zabudou ve tři. Ale povedlo se jim to. Má úcta, kámo. Jak to je? After using an ability, the next basic attack deal bonus physical damage equal to base damage. Base attack damage on hit. Aha, takže vlastně já s tím, čím víc mám AD, takže tím víc dám damage. Takže když ho krytnu za třeba 800, tak to dá 900, jo. Dobré. Že jsem na něho tu trinitku nestavil dřív. Jo, proč jsem to nestavil dřív? Hej, to je milionkrát lepší než tamto. Vlastně když postavím dřív tu trinitku, tak budu kritovat i na to. První trinitku, potom infinitku, lepší si mi zdá. No i tak, to není, oh, Galio, ty vole. Oh, motherfucker, ty máš vlád. Molka, jsi mrtvá. Oh, není. Utekla. Ale skoro už jsem srovnal, sice pořád těch pět umrtí mě tam zlobí. To je někdy opravdu nepříjemné, ale... Ty vole. Nice damage! Lol. Pojď kámo. Ty jsi moje. I'm running for you. Twisted Fate, die. Come to me, bro. Where are you? Oh, no yet? A little bit closer. Tak jim dálku chytíme, ne? I'm on the way. Už běžím, kámo, už běžím. Já půjde tudy. Ona je kupa. O. Kámo, daj. O, ale moc pěkně jsem mu vzal. Moc pěkné. Kolik jsem mu tak dal? On mi nedal moc, to ten TF, nebo spíš ten Ignite. Tak a co si postavím teď? Většinou stavím Zephyret, ale asi si postavím lehce lifestealu. Tyjo, to je dobré. To je mega dobré. Tenhle item se mi začal líbit. Sice je to taky support cheat, ale dává to 20 damage pro všechny.
10% life steal a cooldown a ještě HPčka, takže pro mě je to úplně ideální, já ten cooldown fakt potřebuji kvůli tomu HPčka 10 sekund, to prostě moc, kolik mám teď cooldown? 1%, motherfucker, OP. A škoda Galio. Jsem mrtvý. Oh. I run! Kde pak se portnul na štýr? Aha, do bejsky. Kámo, don't risk. I killed you and your mother. Run, ty vole, já nemám healthy. Oh, 1000. To jsem nebyl ze zadu úplně. Life to zatím celkem dobrý. Což je to ale. On. Oh. I ten krátký fír tě může stačit od Akali. Já to říkám. V džungli jsem pánem já, vyšmej. Hodila by se mi blue. 500, jeden pecky bomby. Ještě nemám full build, ještě penetrace mi chybí. To potom jsou nařezávky. Sválně. O, ona se otočila, svině jedna. Tak, time to die. Time to die. Ja da da da, ja da da. O, 1400. To jsou prostě pecky. O, Renekton, welcome. Kolik? O, 400? To bad. On má ten, on má žebracký ten celkem. Jak se to jmenuje? Má toto, přesně tak. Má... Sunfire. Fuj! Okej. Vidím to tak, prostě ten Chaco, on jako takhle do teamfightu moc dobrý není, protože je buffy dobý, ale takhle prostě tady free kill, tady free kill, jo. Prostě kdo je o samotě, kdo líbne prostě se jenom minimálně od skupiny, tak už prostě je prakticky mrtvý, jo, ten TF teď prostě jak tam doběhnu, tak on nemá jedinou šanci utéct, jo, takže, vidíte, aha, tak to udělal. Co tak mě viděl, teď jsem to udělal špatně, no, ale já si myslím, že když poběžím. Bye bye. To je prostě, nezabijete mě vy, zabije vás můj klon. Tak, kámo, počkej tu. Here we go. Bye bye. Ten ranuje.
Rampage. Double kill naprosto solo. Prostě absolutně je odstavím. O, oh, fuck! Tak jsem zpět, Fraps dostal nějaký nečekaný lag, ale už je to v pořádku, jenom jsem ho vypl a zapl a zase se to laguje. No hej, co to je? To už je dneska po druhé. Tak jo, jsem zpět, už jsem to opravil, měl jsem technickou potíž. Fraps mi nějak začal haprovat, ale už je to všechno v pohodě, takže můžeme pokračovat in-game. Takže, a já už si běžím tam někoho oddělat. Byl ten Talon, ten tež dobře nařezává. A hej, kde oni berou ten fucking damage? Dívejte na to. Já tolik nemám ani z fleku, a to mám daleko víc věcí. To daleko dražší věcí. Tak, I run for you. Oh yeah. Oh yeah. Where are you jump, man? Ten můj klon se nelife styluje, ale tady s tím. No, zase lagy. Sakra, co to je? Now you see me. Oh my god. What the f. Tak, omlouvám se, ale musel jsem snížit. A zas, to není možné. Řekněte mi, proč se toto děje, jako já. Ale je to dosti zvláštní, zkusím to ještě vypnout a uvidíme, co s tím půjde. Tak, zkusil jsem teď nastavit Fraps na 60 fps a Lolko mám taky na 60, tak uvidíme, jak dlouho to vydrží. Ale já doufám jako, že... Nebo tak, obojí jsem nastavil na 50, ale... A zase. Je divné. Proč mi to dělá? Moc je divné. Zkusím vypnout nějaký program po spuštění ještě a uvidíme. No, uvidíme, co to udělá teď, přinejmenším ten konec bude nedotočený a obávám se, že se to seká pořád. To je dosti špatné, co to může být? Jak vidíte tady tenhle zlagovaný teamfight, tak... Jsem unstoppable a dost, já už to jdu doničit, mě už to fakt štve celkem. Uvidíme, no. Tak, no a teď se to spraví, no to je velice zajímavé. To je jedno, dámy a pánové, já vám děkuji za sledování, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud ne, napište, co bych mohl zlepšit a tak dál a tak dál. Pokud video nebude v HD, tak mám stále problémy s renderováním, brzy to opravím. Omlouvám se za tento konec, protože bylo to takové zalagované, ale nevím opravdu, kde je problém. Občas, když prostě zapnu počítač a chci nahrávat, tak se mi to někdy stane, ale nakonec jsem to i přes úmorné trápení dohrál, takže si myslím, že ten konec těch pár vteřin nijak neovlivní celé toto video. Myslím si, že nejlepší výkon jsem podal těsně před tím koncem a v late game. Takže děkuji vám za zhlédnutí. A to je pro dnešek zase ode mě vše, tak se mějte a hodně úspěchu ve škole a tak dál a tak dál.